Jdeme na to, nechápe. přátelé! Ty pít! Ty vole! Co vám je? Počkejte chvilku, chill. Hej, ty pičo! Hej, to František Dyrda vypnul cvernu, nebo co to? Hej, rozhodčí! Hej! Co se to Alexi, kde se Kdo vyhrál? Hej! Čekáme na to, jak to dopadne, jak se to vyřeší, protože to bylo opravdu neskutečně divoké. Co děláš, Kuba? Dobrá. Michal dobré ukazuje rozhodnutí. právě na Dyrdu, pojď! Má proč, trefil tvrdé údery. Tak, pokračujeme. Ty pičo, jedem! Dyrda je jak na zemi! Tommy Poli a Alex Fernand! Tak to... Inkasoval neskutečně tvrdé údery, jdeme dál. Ty vole, kluci do toho vždycky úplně naplno! Jak kdyby Dobrý každý, dunking od Kotalíka. jak kdyby každý úder byl poslední. Tomáš Polák masíruje žebra Cvernovi. Přimáčkil ho na pletivo. Tomáš Polák padá na zem! A teď i Fero Dyrda. Tomáš Polák i Fero Dyrda jsou na zemi. No. 1-1. Je pozdě, už to skončilo. Tommy. Hej, co mám je? Co? A roh! Roh Fera Dyrdy to odvolal. Zrušil to. Nepochopitelné rozhodnutí. Tvrdý low kick. Hodně tvrdý low kick. Double under. Do kousání platí. Stop. What you doing? You bite? Jo, tak je. Vašek Mikulášek z toho ucha, pokud jsem správně viděl, krvácí. Repeat, please. Repeat. Ale má uchwyconą głowę, Jakby- tańculi! Stop. Co się tutaj dzieje? Stop. Uciekaj. Widziałem. Ugryzł! Nechce si možná naletět na nějakou... Wow! Tak co je? No, Tak jsme začali, ne? to znamená někoho sundat na jedničku. První úder, který Honza vyslal, rovnou pravý direkt na bradu a Máša je v počítání. 7. Ale s Mášou to nic neudělal, se na ně podívej. Hands up. spíš zakopl. No, zakopl. Hey. Hands up. Rozhodčí ho. Okay. Come to me. Takový zvedák. Pavel inkasuje, ale zbytečně. Od Pavla neskutečný plovák. Láďa Slepička v problémech. Ty kokos. Láďa zase dával tu svoji přední a Pavel to vzdává. Ne, ta se počítá, tam je počítání. It's not over. Stand there. Hey. Rok Pavla řve, dělej, vstávej. Opět divoký nástup Kevina Duždy. Ale je to hospoda úplně, viděl jsi to? Tvrdá zadní. Opět tvrdý úder. Míra sype, Jedna rána za druhou. A Engine k zemi. Ty vole! A Mína vyhrála za na KO! A je to KO v první kole pro Mínu. Obrovská výhra. To je nesmyslné! Zatím nejtvrdší KO dnešního večera v podání Míny a přišpendil ho na podlaze naší klece. Hej, co to bylo? Jestli to vůbec jako teď nepochopil. Renda je šampion po těžké váhy, knockoutoval. Zajímavé, možná nečekané, protože on je fakt kvalitní zápasník.
ale nevybírá si vůbec lehké výzvy, lehké soupeře. V prvním zápase prohrál na KO s Tysonem Škopem v boxu v malých rukavicích. Šel však neohroženě do výměn, dál divákům to, co chtěli. Tak, i Denise už máme v kleci. Tentokrát máme kameru opět přímo v kleci. Vidíme, že je třeba tu nohu hlídat, možná by bylo fajn ji více utáhnout, nebo ano, přesně tak. Tak Aby neutíkala. Popájsovi ta noha už nevypadávala z vozíku. 15 vteřin druhého kola, teďka přišla... Oh, Ty jo, málem drbal spadnul. ano, ano. What are you doing? You're stupid? What will wrong with you? No, sorry. Don't hit Kdyby me, jakoby spadnul z toho vozíku, je to KO? To asi ne, samozřejmě kluci jsou připoutaní. Stop, time, fight. Pokračujeme dál. Závěr prvního kola. Kluci do sebe sypou. První kolo se blíží ke svému konci. Tvrdé výměny na vozíčku. Teď jsou v tom driftu. Tak jdem na to. Jdeme na to. 12. Ty kokos! Hned na sebe vlezli. Tak Masaryk vzal hned. A Matyáš ho tam sype, přední, zadní. Matyáš bojuje s Masarykem. Nikolas naopak se Sojerosem. Já vůbec nejdu vám komentovat. Ale Matyáš tady sází Masaryka. Tak, Nikolas je out. Nikolas to odklepal a to vypadá, je to tak. Nikolas je první, kdo z toho zápasu vypadává. A kluci už ho berou za nohy a jdou to ukončit. Ale Matyáš nevzdává. bojuje. Je to neskutečný bojovník. Ty kokos. Další gilotina Sojerose a odklepání. Stála z mrtvých v podstatě po té první půl minutě, kdy... A zase Už Atinky. je na zemi. Bude Dá to dva počítání. údery.